Takže na zdalborci já vás vítám u další arkopedie a dneska si budeme ochočit dinopitek. všichni znáte, je to opičák z Lost Islandu, podíváme se teď na s čím se ochočuje, jak dlouho to potrvá a půjdeme na to. Dneska jsem si na to připravil dva pomocníky. Buď to můžeme udělat na divoko, což si ukážeme s Tyakoleou, ty, co nemají vyberny, ty, co uh, nemají čím tu opici odnést, tak si můžete ochočit přímo v terénu, což si ukážeme. Za mě Tyakole a nejlepší dinofarků. takže si to ukážeme s Tyakoleou, jinak to můžete použít Rexe, Reapera, Allosaura, cokoliv co je silnější než Opice. Protože abyste ochočili Dynofite kuse, tak musíte ochočovat většinou Alfu, ale nejdřív ji musíte vlastně zbavit, ty tý, tý, její nadřazenosti, takže musíte uh, ji buď oddálit od těch menších levlíků, nebo ty menší levely zabít, Ona potom ztratí vlastně tu auru okolo sebe tím, že už není alfa a pak se dá ochočit, což si dneska v terénu ukážem. Teď jdeme na ten Dododex a jdeme na Lost Islam. Tak nacházíme se na Dododexu, takže tady máme tu naší opici. Na 150. s tím, že taming mám jenom 3 tak budeme potřebovat exceptional kýbl, vlastně 4 kousky, mělo by to trvat 4,5 minutky a taming by měl být skoro 100% a měl by se dostat 74 levelů. Tady v posledním videu jsme si ukazovali, jak si vlastně desmodusem sem nafarmit tyhle ty lahvičky. Pokud bychom je použili, tak dostaneme 30%, 30 vlastně, z tamingu hned na startu, pak už by nám stačili jenom 3 kyblíky a zase ten timing by byl nějaký 3 minuty 50 vteřin. Tadyhle se můžeme podívat na interval vlastně na jeden, takže měl by při hladu 85,2, tak by měl získat skoro 32% timingu z jednoho kýble a nějaký interval tady vychází na nějakých 42 vteřin. Tak to by se měli do Dodex a jdeme zpátky do hry. Tak, nacházíme se na Los Islandu, nacházíme se tak ve prostředku mapy, ale co hlavně, tak se nacházíme u Redwoodu. Protože dinopitéka můžete najít vždycky v Redwoodu, okolo Redwoodu a vždycky poblíž toho Redwoodu prostě. Jo, takže e, půjdeme nějakýho najít, tady si ještě připravíme nějakou tamovačku a půjdeme na to. Počítal jsem, že si vezmu obyčejnou vivernu, ale je to úplně jedno, jakou to dáte Jo. Důležitý je, aby to byla ta velká, která vlastně u nás dyna. Tak, vzal jsem si nějakou tamovačku a jak víte, tak jsem si vzal pár kyblíků. Tady si můžeme něco takhle postavit. Nic velkého, ale zase nic malýho, aby jsme se tam dobře trefovali. Tam si daleko hled do rychlejší volby, ať mám hned při ruce, a můžeme si jít podívat teda, co tady máme. A je to 15 a patnáctka, jo, takže to asi úplně, já jsem říkal, že to je jedno, jakoby na na ukázku ve videích, ale mohli bychom přece jenom zkusit najít něco většího. maximum bude mít dvoj nějaký maso a nějaký levlík. Ten vypřeje do stamina. Tak, máme nějakou devadesátku. Takže tu by se mohli klidně vzít. Tak, potom mi stačí takhle vlastně jenom piknout tu vyvernou. Vzpomenout si, kde jste nechali tamovačku a tam si ji takhle zahodit. Tak, já budu muset asi udělat ještě jeden oblouk. Letěl jsem moc nízko. Ale to nám vůbec nevadí. Tak, ještě jednou. Už? Yes. Tak. Opět si tam máme. Tak, jak vidíte, tak teď vlastně nakrmit nemůžem, protože je agresivní. A vidíte, že v smečce musí být aspoň dva dospělí, a potom toho jednoho musíte teda zabít. Takže já si tady ještě připravím jednu tamovačku, přitáhnu sem ještě jednoho dospělého, toho potom eliminujem, on vlastně ztratí tu auru a potom ho můžeme okočit. Takže já to tady připravím. Tak, máme připravíno, udělal jsem ji malinko větší a to vůbec nevadí. Takže my si sem doneseme ještě jednoho dospělého opičáka. Teď už je úplně jedno, jaký to je levlík. Hlavně by to měl být, když už třeba se najdete 140. -ku tak by to měl být menší levlík a čím menší, tím lepší. Proč ho eliminujeme a vlastně nebudete se s tím tak dlouho mordovat? Takže tadyhle máme jednoho. Tak tady se pěkně spustíme, hlavně aby nespadly k sobě, ale aby byly mimo, je to vždycky lepší, jo. Tak, dostali jsme se k ním. Teď se můžeme podívat, jaký je to tady le, ten, levelík, levlík, takže je to 55 samec. A jak můžete vidět, tak tady ten samec, protože je větší level, je silnější, tak dostal okolo sebe tu auru. Což my potřebujeme, aby jsme ho potom mohli ochočit. Teď už nám nezbývá nic jiného. Nech si tady vyhodit ty jakolivu, já si radši zapískám, ať jsou všichni pasivní. A vlastně půjdeme jenom tohle z toho opičáka vlastně sundat. Tak, jakmile tohle z toho pičáka sundáme, tak automaticky ten samec, který je alfa, tak to ztratí tu schopnost, tý alfy, a potom, je schopný, potom, jste schopný ho vlastně ochočit. Jo, vidíte, takže teď on ještě nemůžu ochočovat a ještě musím nahitovat vlastně tohohle opičáka, takže musíme mu dát nějaký hit. Tam za ním skočíme. A nechoď za náma, nám, kámo. Tak, trošku nahitujem. Tak, vyzkoušíme. A teď vidíte, že už můžeme úplně bez problémů ochočovat. Takže nestačí jenom, abyste třeba někteří z té neochočovali, protože jste přesně nevěděli, jak to funguje. Takže nestačí jenom to, že si odtáhnete největší level někam do tamovačky a tam si ho bez problémů okločíte. Za prvý musíte k němu přitáhnout nějakou druhou opici, kterou vlastně tenhle ten, ten prajer dostane tu výhodu, že je alfa samec. Musíte vlastně toho jedno opičáka zabít, abyste mu tu jeho funkci vlastně zrušili, aby nebyl nadřazený. Potom, to ale ještě furt nestačí, ale vy budete muset ještě tohohle opičáka vlastně nahytovat, aby neměl 100% HPček, ale musíte mu sebrat nějaký HPčka. Tím vlastně mu jakoby ukážete, že jste silnější než on a potom on se nechá okočit. Tak, my se teďka počkáme, až bude hladovej, ale teďka on musí rád říct, že ten timing je strašně jednoduchý, jo. Budeme si dát i tu ty jakoliv už na stranu je potom možný, že když ho nahytujete málo, on se dohýluje, tak třeba zase začne být agresivní, nebo to budete dělat na místě někde, kde se objeví další opice, takže on zase začne být alfa a může vám překazit ten timing, napravovat pozor, ale jinak potom může to vlastně bez problémů. A už ho můžeme nakrmit. Tak. No, prostě strašně jednoduchý timing. Můžete na něm sedět, aniž byste měli sedlo, takže máme opičáka. Jinak sedlo nepotřebuje. Na opici sedlo není. Ale co vy můžete vlastně, tak můžete mu dát helmu. To je strašná výhoda u těch opic, protože vlastně on jak nemá sedlo, tak mu ale zvýšíte armor. Pokud budete mít tak pěkný blueprint na helmy nebo máte spousty riotových helem, který nepoužíváte, tak je můžete vlastně tomu opičákovi nasadit. Takže takhle to vlastně vypadá ten opičák po ochočení. A s tím, když použijete tamovačku, použijete vybernu a vlastně opičák si ochočíte někde v klidu, někde ve výšce, někde, kde na vás nic nemůže. Já teda používám a mám to radši, tak ochočovat přímo na divoko a to si ukážeme teď s naší piakoleou. Tak, než se vůbec rozběhneme do Redwoodu, kde nás čekají mikroaptoři, trodoni, tyakoli, opice a všechno, co nás tam může zežrat. Tak jednu důležitou věc. Já se dám tyakoli teď na neutrál, ale co hlavně u sebe udělám, tak nikdy nenechávejte kýble takhle v rychlý volbě. Přijde jeden zloděj, všechny vám vezme, sežere a nebudete mít ani jeden kýbl. Co můžu doporučit? tak je tam vůbec nedávat, ale ještě si je k tomu rozdělit vlastně u sebe a připravit si jenom tolik kýblů, kolik potřebujete a použít je do rychlé volby, až když budete mít opici připravenou vlastně na timing. Jako další trik, co je úplně nejlepší, když najdete jenom dvě opice, které jsou u sebe a nebudete koukat na to, abyste jí dávali nebo nedávali damage. Tím, že ji vypotřebujete stejně, nahitovat, tak je dobrý, když koušete rovnou do obuch. Ale s tím, že ten menší levlík se automaticky zabije jako první. Tak, vidíte, že já už jsem, já už jsem vlastně od pičáka nahitoval a já už můžu ochočovat. Jo, a už krásně krimíme. Teď už mi jenom stačí tady čekat, než vlastně toho opičák a ochočíme. Je to fakt jednoduchý, pokud máte to štěstí, že najdete dvě dospělé opice, jedna pěkný levlík, jedna menší levlík a vlastně automaticky do nich koušete do obou, ale tím, že ten velký level automaticky má víc HP, tak vám zůstane, ten menší level vlastně zabijete a rovnou tu opici máte nahitovanou, takže vy jste připravený, nebo ta opice je rovnou připravená na to, že ji můžete tejmnout trošku složitější to je, když máte opravdu tři opice a mají všechny tři mají velký level a hodilo by se vám je ochočit najednou. V tom případě bych použil tamovačku a v tom případě bych použil potom našel bych i nejmenší levlík a dělal bych je postupně v tamovačce. Ale pokud chcete jenom na rychlo, na divoko takhle si něco ochočit v lese, tak úplně ideální stav je, když najdete jenom dvě opice, jedna má level, který vy požadujete a ta druhá má menší levlík, tak potom opravdu jenom stačí do nich skočit, ukousat tu jednu, ten menší levlík, ta větší tam zůstane s tím, že už bude nahitovaná a vy už můžete opravdu jenom si tamovat. Tak máme opici hotovou, fakt easy. Tak můžeme ji uklidit. A můžeme to klidně, pokud tady budeme mít štěstí, najdeme ještě nějakého opičáka, klidně si to můžeme ukázat ještě jednou, protože třeba pro někoho ten tým může být složitý. Kor takhle na divoko. Nebo nemáte výhodu těch vyveren, nemůžete si opičáky přenášet, tak potom se opravdu vyplatí. Když máte aspoň ty ta ty do těch lesů je fakt výborná. Akorát opravdu dávat pozor. Teď ono jsem dotamoval, takže já ty kýble zase schodím ze sebe, dám si je úplně pryč, protože pokud my najdeme nějakého zloděje, tak říkám, je schopný vám opravdu všechny kýble zežrat najednou, nebudete mít ani jeden kýbl, takže pokud jdete tamovat na divoko, opravdu opatrně. Tak a máme záru nějaký opičáky, takže se na to můžeme jít podívat. A tady máme taky 130, 20, taky pro nás úplně ideální. Můžeme tady začít a teoreticky by nám měla ta 130 tady vydržet. Ty malinký levely jsme začali zabít jako první. Vidíte, jak už jsou hned krvaví. A uvidíme, jestli budeme moc hned tamovat. Tak, to by měla být ta druhá, ta 130, doufám. A tak to je i 145. Ale tu jsme, tu jsme víc nahitovali, no. Tu jsme kousali díl, Nedá se svítit, to byla moje chyba, já jsem se nepodíval, ale i 130 už je dobrá. Tak, vidíte, že furt útočí na nás. Tak, a teď máme tady 230 130 na jednu. Tahle 130 je úplně zdravá, tahle už je nahitovaná, takže my můžeme začít kousat a která to přežije, tak už si ochočíme. Je to stejný levlík, Tak, půjdeme takhle k sobě. Vidíte, že furt má auru. A já chci, aby tu auru ze sebe schodila. Tak, a teď se můžeme podívat. Tak, vidíte, že furt má auru, takže ji nahitujem. A měli bychom umět ochočovat. Tak, přesně. Jo, a už ochočujeme. Takže já se k sobě dám kýble. Tak první na jedený, tak jsem jí dal úzený uh, maso, což zase musíte u toho přemýšlet, pokud uh, schodíte vlastně ty kýble z té vaší rychlé volby, což opravdu doporučuju. Tak uh, je třeba ale potom, když už máte opičáka připraveného, tak si samozřejmě na to vzpomenout a ty kýble si tam zpátky hodit. jo. Já, jak to mám na ukázku, tak se tolik moc nesoustředím. Ale abyste udělali třeba 100% taming, i takhle na divoko se dá, tak samozřejmě je třeba na tyhle věci si dávat pozor. Jo? Já mám to na ukázku, takže vy určitě budete šikovnější, takže já si jenom počkám, až začne mít hlad. A vlastně celou dobu ten taming tady, předpokládám, že tady budu mít prostě klid. Jo? Ta opice, tím, že to je velký level, tak může odcestovat někam dál. Uh, jediný, co bych si tak hlídal, tak aby tady na mě nenaběhnul karno, aby ze stromu na mě neskočila ty a a, anebo aby mě tady nesundal nějaký mikroraptor. Jinak uh, se budu držet furt u té své opičky, kterou si chci tejmnout a jo, ta opice bude celou dobu v klidu. Jo, muselo by něco napadnout, ale zatím to vypadá úplně bez problém. Tak tady máme mikroraptora, to je to, co jsem říkal, že třeba hned zautočit. Výhoda se ty akoli je, že prostě dostávají krvácení, takže opravdu ho sundáte během chvilky, ale jsou fakt nebezpeční. Tak, pojďme se podívat. Tak, ještě nic. A ještě jsem tady slyšel kompíky. Zase zkoušet, jo. Tak, teď už můžeme pokračovat. Tak, ještě nechce. Tak, tady vidím zase zloděje. Takže prostě před ním prchám. Schovám si kýble do rychlé volby. Teď ho půjdu zabít opatrně. A vidíte, že mi zase sebral maso hajzl. A kdybych tam měl kýble, tak mi samozřejmě sebral všechny kýble opět. Tak, masíko mám tady. Pokud je to maso, bobule, úplně bez problémů, to získáte zpátky. Pokud jsou to kýble, tak ty kýble jsou nenávratně pryč. Tak a máme ochočenýho. Máme 202, takže to je pecka, můžeme si ji zabalit. A můžeme jít na základnu, podívat se, co taková opice umí. Tak jsme na základně, ukázali jsme si taming, teď jsem si tady připravil několik opic a můžeme se podívat, co umí, na co jsou dobrý a tak dále a tak dále. Tak jako první věc i v té vlastní klupě, pokud budete mít několik opic, tak se tam vždycky ukáže nějaká alfa a je to o tom, když mají vlastně nejlepší, úplně stejný levely, tak ty alfy mají nejlepší staty, takže může mít nejvíc HPček, když se podíváme, tak HPčka to nejsou ale třeba může kouknu na damage, 290 damage, 240, 240, 250 a tenhle 255, tak vidíte, že má největší damage, proto je vlastně nejsilnější v té klupě a proto je to alfa. Jako další věc, jak jsem říkal, tak si je můžeme vyzbrojit trošku. Můžeme si na ně naházet nějaký helmy. Tak poslední, tyhle můžeme zahodit. Tak, další věc, jak jsem říkal, na opičákovi můžete jezdit bez sedla, stačí jenom si na něj hodit takhle helmu a můžete vlastně cestovat. Dole máte dvě značky, můžete používat do opičáka granáty, anebo ten opičák používá vlastně výkaly. Tak další jeho předností tak je, že dokáže bouchat, dá takovouhle ránu vlastně okolo sebe, takže dá takový plošný damage, a o tom stačí jenom útočit. když se podíváme vlastně z orbitky, tak se mlátí rukama jedna druhá. Jako další abilitku, co má, tak je, že umí luxusně šplhat, takže vy vlastně se přišplháte na jakoukoliv zeď, můžete doprava, doleva. Výhoda proti ty koleje, tak opravdu je, že když se chytne ty zdi, jo, popojdem si vejš, tak výhoda je, že může chodit doleva doprava. To třeba ty jako neumí, kolikrát potřebujete, když na sebou máte převis a ty jako se nemůžete vyškrábat, tak s tou opicí jste schopný vlastně se tomu vyhnout. Jo? je to zase přískokama, pokud budete na nějaký hraně skály, tak když budete chtít do strany, tak je možný, že vás pro tom, že spadnete, protože ta opice jde po takovýchhle skokách, že jsou to docela dlouhé skoky, ale Dá se to z praktického hlediska hodně dobře využít. Takže to máme další věc. Můžeme teď jít s opičákama do terénu. Takže si je takhle napískáme. Který nám chybí, tenhle. Tak jak můžete vidět, tak opičák je schopný se vlastně otáčet úplně na místě, což je jeho velká výhoda. Zase plno dynů to to neumí, i když neumí chodit do strany tak ale umí se otáčet na místě, jo, celovat, prostě ta klasika. Můžeme tady poslat vlastně uh, opičáky a jdou útočit. dávají docela slušný damage, jak vidíte dostávají strašně malý rány, protože mají vlastně uh, metalové helmy. Ale co vy ještě můžete, tak je můžete nabůstit. Tak když dáte C jako bojový pokřik, tak je vlastně takhle můžete přímo na nějakou oběť poslat. Jo, jo stačí dvakrát označit C a vlastně takhle posíláte. Jo? Potom dávají jakoby krvácení. Tak tady se můžeme podívat, že opice třeba mají hodně vysoké výskoky, takže vlastně cestování je opravdu parádní. Tak tady se přešpendlím, opice teda ty, co na nich nesedíte, tak nemůžou za váma, ale vy v odsaď můžete normálně házet zase granáty, bobky, můžete vlastně odsaď i posílat, a jít přes Cčko, můžete posílat vlastně na oběti opice, které jsou dole. Jak jsem říkal, výhoda toho, že můžete šplhat ze strany na stranu, takže když budete mít nějaký převis, tak se krásně jakoby tomu vyhnete dávat pozor, prostě ta opice, za mě ty, ta animace není tak pěkná jako ty jakoli, ale dá se, dá se. Já třeba opice moc nemusím, za mě ty má líp udělanou tu animaci toho lezení, u té opice to tak neplatí. Jak můžete vidět, když skočíte z velké výšky, tak nedostává damage. Možná, jestli to bude z nějaký fakt velký výšky, tak možná minimální, ale jinak paráda. Opice je superová v tom, že je docela rychlá a s těma svýma skokama opravdu se dokáže pohybovat hodně rychle po mapě. Takže využití určitě najde. Tak můžeme si tady označit C zase útok. A můžeme jít vlastně pomoc. Vidíte, že jsme dali i krvácení. A teď já používám ten větší útok, že dáváme za 190, nedáváme za 150. Tak, teď jsme dali to krvácení. Jo, a jaký byl Bronto. Ještě se tady podíváme, tadyhle si se sbíráme ty bobky. Pokud máchnete, uvidíte někde výkaly, tak máchnete vlastně útokem, tak ty bobky sbíráte a vlevo dole vidíte, že máte nabito. Jo, potom vlastně můžete jenom ty bobky použít. Dáme si teda hovna. Tak, pokud podržíte x tak vlastně můžete, můžete e, použít ty hovna. Vidíte, že takhle vlastně za prvý to hodina označíte pro vaše týmejty a za druhý ho zpomalíte. Jo, takže určitě se vyplatí hovna sbírat. Vidíte, že i ten pterák je strašně pomalej a prostě je to zbraň. Takže zase vidím tady hovno, tak máchnu hovno, seberu. Pokud si chcete nabít, abyste měli dost nábojů, tak doporučuji doma použít pyjomy, naprdět si nějaký bobky, jenom si to pozbídat a můžete jít vlastně bojovat. Jo, takže tak. Tak, já doufám, že jsem k opičákům řekl všechno, takže ochočení jste viděli, buď je to, můžete buď s tamovačkou, je to jednodušší, pokud máte vyverny, můžete si opičky natahat a ochočit, pokud to chcete akčnější, je vám jedno, na začátku třeba nějaký nižší level, ale nemáte vyvernu, tak se to rád dělat na divoko, to jste taky viděli. Potom jste viděli vlastně, co taková opice umí, kolik má útoků, může házet granáty, může házet výkaly, výkaly sbíráte, aniž byste se sedli z toho dina. Můžete na něj dát úplně ty topové helmy, které máte, určitě topový dino na bose. Poslední věc, kterou vlastně ta opice umí, tak obstojně šplhat, skákat, rychle se pohybovat po mapě. Za mě jeden takových z lepších dinů, kdybych to dal od jedničky do osmičky, tak opice určitě bude takový osmý, devátý místo, jako fakt opice není vůbec špatná. Trošku se mi nelíbí ta animace, jinak bych jí dal určitě desítku, protože ta opice je opravdu silná, rychlá, do kejvek se hodí, ale nelíbí se mi moc ta animace, třeba v kejvkách, pokud je budete používat, tak kolikrát začnou šplhat, aniž byste chtěli že tam je to špatně řešený, to ovládání ty opice. Jinak říkám osmička určitě, protože ta opice je superová. Tak tohle ode mě bude všechno, doufám, že video se vám líbilo, jestli jo, můžete dát zase palec, odběr, dejte si zvoneček, a přijďte u další díl Arkopedie a my se uvidíme u dalšího dílu, mějte se krásně a čau čau.